Dnes je neděle, jsme tady v Kořenově, v letní hlasové škole, již celý týden. Teď jsme po ranním cvičení. A zdravím děvčata. Dobré ráno. Dobré ráno. A jak se vám tady líbilo nebo líbí letní hlasová škola? Ještě nekončí, vlastně dneska už jedeme domů. Já se zeptám, vy jste 2 zpěvačky, že? A No, Marie, díky tobě. no, máte talent, anebo také díky vaší práci. Marie a Jarmila. Takže já se zeptám Jarmily, co ti dalo tady ten pobyt v letní hlasové škole? No, vlastně odvahu zpívat jako sama, solově začít, nebo aspoň to tak cítím. Akorát strašně zvláštní pro mě bylo to, že jsem měla pocit, že to fakt byl sen, že to ani já vlastně takhle nemůžu zpívat. Že to je jenom díky té energii toho okolí, který mě dá ten prostor. Ale jinak vlastně se mně moc líbí jakoby ta komplexnost, kterou to zahrnuje. To i s tím cvičením a s tou prací na sobě. Takže lázně zdravého dýchání se ti líbilo. Zní to krásně, ale ty bolesti v tom těle, který se mě rozjeli, ty zase tak krásný nejsou. Ale tím, že říkáš song, že to patří k tomu procesu, tak já to přijímám a těším se na regeneraci už doma. To jsi statečná. Děkuji. Naše cvičení zdravého dýchání rozbroudí vlastně energii a rozbroudí především krevní oběh, zprůchodňují a krevní oběh, takže to je pro naše svaly je výzva, jako u každého sportu, když běháme nebo tak, to jsi statečná. Já děkuju a zeptám se Marie, a ty už jsi tady jako jedna z nejstarších účastníků nebo autoterapeutů programu autoterapie hlasem, dechem. A tak co ti zase znovu přivádí to letní hlasové školy na program zdravého dýchání? Já, jelikož jsem trošku dál, než v Praze jsou ty semináře, tak využívám těch dlouhodobějších pobytů, abych si zase občerstvila ty pohyby, občerstvila si ty informace a abych si udělala korekci, aby si mi pomohla zase něco srovnat, něco si uvědomit, co dělám špatně, co bych měla dělat jinak. Takže je to korekce toho cvičení, co cvičím, a vlastně mě to i znovu motivuje jako víc vědomně cvičit, víc se tomu věnovat. Je to takové jako pro mě motivace víc si uvědomit sebe, svůj život, to cvičení. To říkáš moc dobře. A co to znamená vědomé cvičení, vědomě žít? A jaký má přínos vědomé cvičení, vědomé dýchání pro tebe? No, já jsem si uvědomila právě tady, že sice cvičím skoro každý den, ale není to vědomí. Já jsem myšlenkama už úplně někde jinde. Jo, že prostě opravdu tu disciplínu a být u toho cvičení, pořádně u toho dechu, prodýchat si to, pořádně být u každého toho pohybu, uvědomovat si, jak tam proudí ta energie, co mi to přináší, jo, jaké jsou přínosy toho cvičení, k čemu to vlastně cvičím, jo, být tady u sebe, ne někde. Dnes je vlastně den, uzavíráme letní hlasovou školu, máme za sebou 8 dní, dneska je 8. den. A Marie, máš pocit, že teďka se ti ve srovnání s prvním dnem ten stav vlastně těla a mysli u tebe se zlepšily? Určitě se zlepšil, ano. A v čem? Jsem klidnější a jsem inspirovaná a motivovaná se víc věnovat sama sobě, být víc sama se sebou a opravdu kvalitně být sama se sebou.
A to znamená, že to je velmi inspirativní a taková opora pro náš praktický život. Já jsem přijela jakoby roztříštěna a teď jako bych se vrátila zase k sobě. Hezky, děkuju. A ještě na závěr se vás obou, děvčata, zeptám. Vy jste vlastně i kolegyně, kamarádky, nejen, že tady jste kolegyně na našem semináři letní hlasové škole, ale také jste kolegyně a že spolu zpíváte v pěveckém souboru. Můžete, nebo chcete o tom něco říct? No, je to taková náhoda, nenáhoda. Já zpívám v ženách zpěvných a náhodou jsme vlastně měli s triem Dereva koncert společný. A jaké písně zpíváte? Jaký je repertoár? Tak to řekne víc asi Maruška, ne? Tam víc No, my jsme si zvolili společné písně ukrajinské lidové. Já pocházím z Ukrajiny a s maminkou a se sestrou zpíváme ukrajinské lidové písně. Olga. No, ale právě ty společné, oni taky ten soubor žen zpěvných zpívají ukrajinské lidové, takže jsme si mohli máte ten krásně zaspívat spolu. Ukrajinskou písně. Zaspíváte nám tady jenom to něco zabroukat, nějakou písničku ukrajinskou. Zelené Tak po ráno, že teď je 8 hodin, 8. Ale tak jenom pro. Hosti u mene, zelený je žito, že ti žduť. Хороші гості в хату йдуть, зелений є жито, женці жнуть. Хороші гості в хату йдуть, zelený je žito, zelené. Já vám děkuji, děvčata. Krásně, děkujeme. Já teda potřebuji jenom říct, že mě se ta roztříštěnost té mysli taky jako hodně narovnala už jenom tím příjezdem sem. Už jenom tím, že jsem s váma vlastně byla.